Sledujete HD+, začíná Travel Žurnál. Když o někom řekneme, že procestoval celý svět, znamená to většinou, že navštívil všechny kontinenty. Suchá země ale pokrývá asi jen 1/3 povrchu naší planety. Co tedy ty zbylé 2/3 zalité moři a oceány? Právě ty z velké části procestoval náš dnešní host, kterým je cestovatel a nejznámější český mořeplavec, pan Rudolf Krautschneider. Dobrý den. Dobrý den, vítejte u nás ve studiu. Vy musíte vzbuzovat asi hodně údivu kdekoliv ve světě, když se představíte jako mořeplavec, který pochází vlastně ze země, která se může pyšnit maximálně sladkovodními nádrži nebo toky. Tak kde a kdy vznikla ta první myšlenka vydat se na moře? Já myslím, že ten svět se tak strašně zmenšil, že můžete být za hodinu u moře, takže svět je malinký, vešel by se do kapsy. Já jsem vyrostl na řece Dý ve Znojmě a tam jsem vlastně plul na vorech a na plachetnicích a na krách, takže jsem vyrostl u vody a pořád se toho držím, dokonce i ve vašem studiu jsem dostal vodu, takže... Ale přeci jenom vyrůstal jste v době, kdy nebylo tak jednoduché vůbec se dostat k moři. Takže jak vás to napadlo, nebo vás k tomu někdo přivedl? Já si to tak úplně nemyslím, jednoduchý to nebylo a ono to není nikdy jednoduchý. Jo. Dřív nám chyběly prostě cestovní doklady, dneska nám chybí peníze, takže ta rovnováha je docela přirozená. Většina lidí dneska cestuje na týden, na plachetnici, to se dá docela časově zvládnout. Já když musím jet někam a plavba je kratší než půl roku, tak si myslím, že to ani nestojí za to, čili to je ten rozdíl. Když si člověk postaví loď, tak je vlastně svobodný, může si plout kam chce, kdy chce. Akorát jak se ten čas zmenšuje, tak je to plutí pořád dražší a dražší. Za těch starých časů se nikde neplatilo vůbec nic a dneska se platí všude a všechno. V takové bývalé Jugoslávii se platí za sluníčko, za vzduch, za teplo, za mořskou vodu prostě. Takže tím, jak všichni na světě by rádi zbohatli, tak se snaží prodávat i to, co není jejich. Tak já bych to obešel, tak většinou pluju do polárních krajů, kde nejsou žádní jachtaři, žádný státy, žádný prodavači. Čili to je ode mě tak trošku možná mazanost. Abych nemusel platit, tak třeba pluju do Grónska, nebo na Špicberky, nebo na Antarktidu. Takže i vaše úplně první plavba mířila někam na sever? No tak moje první oceánská plavba směřovala do Grónského moře. Samozřejmě, že to bylo v časech docela komické, kdy člověk vyplouval na moře, vyplouval z Polska a nepotřeboval výjezdní doložku, protože polští pohraničníci na moři nevěděli, že něco takového existuje. Samozřejmě do určité doby pak na to přišli a zas musel člověk hledat jinou možnost. Já jsem plul na moře přes Polsko a neviděl jsem v tom žádný velký problém. A co bylo třeba cílem těch prvních výprav? No, všichni máme nějaký cíl, který když ho dosáhneme, tak se ukáže, že se nám jenom podařilo jako po schodech. Jsme vyšli na první schod a před člověkem je pořád ohromné množství schodů, takže každá plavba mě ujistila o tom, že vlastně už žádná nebyla. On takový pořekadlo, plavba skončila, jsme před plavbou. Čili to, co bylo, už se moc nepočítá a člověk se připravuje na nějakou další plavbu, řekněme do míst, kam se nedá doplout nebo dojet na koloběžce. Já vždycky to mám tak, že když prostě bych tam dojel na koloběžce, tak tam nechci plout, protože to může na trojkolce dojet každej. Takže mám takovouhle zásadu. A proto jsem taky většinu plaveb, které by za něco mohly stát, absolvoval do polárních krajů, ať už to bylo na jihu nebo na severu. Takže to posuzujete tu zajímavost plavby podle obtížnosti, jak se tam dostat? No tak podívejte, než jsem dojel sem k vám, tak jsem stál v natřískaném vlaku, pak jsem nasedl do natřískané tramvaje, takže je naprosto přirozený, že člověk by měl, nebo když chce, cestovat do krajů, kde ty lidi nejsou. Protože jestli je něčeho na světě moc, tak je to lidi. Takže jestli existují místa, kde ty lidi nejsou, tak to je právě přesně to, co já mám rád. No oni vlastně na té lodi taky nebývá moc lidí. Plujete sám nebo v kolika tak, no, tak nejčastěji? Do dlouhou dobu jsem plul sám, ale tím, jak člověk staví pořád větší a větší lodě, protože ta moje poslední loď váží 55 tun, tak už je dobrý mít sebou aspoň jednoho člověka, no nejlíp dva,
Když říkám člověka, myslím samozřejmě i nějakou ženu, že jo? Byste to nemyslela, že jde jenom o námořníky. Takže by bylo dobrý mít aspoň ty dva lidi, ale najít dva nebo tři lidi, kteří by chtěli někam plout na půl roku, to se mi poslední roky nedaří. Takže hledáte společníky nebo spíš spolucestovatele? No, tak já nevím, já bych rád, aby si mě našli sami, já bych rád, abych třeba seděl doma na vesnici, aby jezdili davy lidi a říkali, my chceme cestovat do Opravdy a bez toho moře už nemůžeme být ani hodinu. A já bych chodil a tak bych si jako vybíral a řekl bych, no vy vypadáte dost silnej, moje kotva váží 250 kg, řetěz 1000, vás beru, vy byste to vytáhl sám z ty vody, že jo. No ale samozřejmě to takhle nefunguje, protože většina lidí spíš má takovou představu, jako že to hrdinství by nemělo trvat díl než týden. Jo? To jako, teď ještě jsme v době, kdy jako takzvaný kapitánský zkoušky si můžete i koupit. Třeba by vám to přivezli i domů, když byste si připravila občanku a 15 tisíc, tak vám to doma urazí. Takže doba je taková docela zvláštní. Já bych si dovolil i předvídat, že doba se blíží k tomu, že se cestovat nebude vůbec. Protože dneska za takového pravého měšťana, řekněme, že to jsem já, cestují jiní lidé prostě. Jo? Česká televize vyšle do světa dva borce, kteří něco týden natáčí, jiní borci k tomu napíšou text a další dva géniové, prostě, který snad člověk vidí, i když zvedne prkínko na záchodě všude a vždycky, tak k tomu něco jakoby zamelou, něco jako k tomu řeknou prostě, že jo. Čili proč by měl ten člověk cestovat, když to za něj zvládnou profesionálové, kteří ještě navíc si u toho slušně vydělají. Že já jsem celoživotně amatér a jsem na to docela pyšnej, že cestuju na svých lodích a za své peníze. A tak to bylo dřív a tak je to i do dneška vlastně, takže... No pro většinu lidí právě to cestování, jak jste popsal, tak znamená dostat se na nějaká místa, navštívit nějaká místa, města, mluvit s lidmi, ale u vás většina toho cestování tak se odehrává právě, je to ta cesta, ne ten cíl, to znamená na tom moři. Co, čím byste tedy nalákal, dejme tomu tu vaši posádku, co byste jim nabídl za zážitek? Já bych je ani nelákal, já bych chtěl, aby lákali oni mě, aby říkali, my bychom s tebou chtěli plout, to bych jako takhle viděl, a to se samozřejmě nestane. No, problém je spíš v tom, že každý člověk si klade nějaký cíl prostě a většina lidí žije v bláhové iluzi, že to, co mají rádi, je uživí. To je jako ten základní problém. A já pracuji už 40 let v lese a tak se taky živím a to, co mám rád, mě neživí. No, to znamená, že když někam pluju, tak pluju opravdu jenom proto, že se mi tam líbí, nebo že je to pro mě zajímavé, nebo že mi to něčím upoutalo, ale nedělám to pro peníze. A když píšu knížky, které se v podstatě napíšou sami, já snad ani se u toho nějak nenamáhám, prostě mám z těch tisíců příběhů, které člověk pozná a prožije na světě, vyberu jen opravdu takový ty brilianty a drahokamy, protože třeba i moje první knížka, kterou jsem vydal v roce 90, já jsem si počkal. Jo. Samozřejmě, že jsem mohl ty knížky vydávat i za bývalýho režimu a nikdo by mě nenutil, abych byl červený. Ale tak jako lehce růžovej, kdybych byl, to se dá docela jakoby tak zvládnout. Tak jsem mohl publikovat, ale tak jsem si říkal, ne, už se to blíží, ten Gorbačov chodí tady po Václaváku, všem podává ruku, no tak už to za chvíli prostě tady skončí. A já si pak ty knížky vydám, tak jak já budu chtít. A... Takže jste psal do šuplíku. A tak do šuplíku, no tak ty moje knížky v podstatě a ty moje texty kolovaly mezi lidma, takže ono tak úplně do šuplíku nebylo. Ale těší mě to, každý rok dneska vydám další novou a novou knížku. A v podstatě ten život je tak bohatý a tak rychle uhání, plně jako takový troj spřeží někde zasněženou krajinou, že já vlastně nestíhám ani zachytit to, co se děje. Pak třeba se setkám s lidma, kteří mají pocit, že se neděje vůbec nic a že je vlastně dokonce i nuda. Jeden z mých životních snů je zažít taky někdy nudu. Víte, mně se to prostě nikdy nepodařilo a dost potom toužím, paní si říkám, jak to můžeš odsuzovat, když jsi to nikdy nezažil. Takže tajně doufám, i cesta vlakem sem třeba nebo kamkoliv, je plná lidí, plná osudu, příběhů, úžasných příběhů.
Takže moje první knížka se jmenovala Lidé a oceán, protože já už jsem to stokrát opakoval. To největší drama, ten největší prostor, který v kosmu existuje, není ani kosmos, ani svět, ani moře, ani oceán, ale je to lidská duše, protože v té lidské duši se může stát úplně všechno a nemá žádné hranice, je nekonečná, je bez konce. Když to o tom vesmíru se předpokládá, že by možná nějakou hranici měl, tak já jsem si vymyslel, že ta hranice toho vesmíru je v té bezhraniční lidské duši. Takže když mluvíte o té nudě, spousta lidí si možná představí, že plavit se několik měsíců přes oceán, to není úplně takové drama, nebo dejme tomu, neděje se tam tolik zajímavého, jako někde na pevnině. Tak v těch vašich knížkách jsou teda spíše ty úvahy, co vás napadají během plavby? No, tak já prostě na moři v podstatě horečně pracuju, protože my všichni lidi tady, co se třeba teď dívají na váš pořad, asi netuší, že nejvíc práce, a ta nemusí být vůbec vidět, mají ve vlastní hlavě. Tam je práce nejvíc. A to ostatní, co dělají, že chodí někde do práce a jsou třeba kameramani a spíkři, tak to už je tak trošku jako flákárna. Ale ta hlavní práce je v hlavě každého z nás, protože tam vlastně člověk hněte ten svůj život a tam vlastně získává ten jeho život směr a nějaký smysl prostě. Takže ta plavba vám vlastně dává tu možnost ponořit se do této práce. Plavba je úžasná, protože já jsem třeba před mnoha lety jsem plul do Jižní Ameriky a taková moje nejdelší cesta trvala 2 roky. Plul jsem sám samozřejmě na plachetnici. Já jsem 30 let plul na plachetnici, kde nebyl motor. Protože i ty dřívější předpisy v těch přístavech byly lahodný a dalo se plout na plachty. Že dneska je na světě miliony bohatých snobů, všichni mají dokonalý motory a taky plachty. Dřív ty plachetnice měly plachty a taky občas motor, ještě v těch dobách, kdy já jsem začínal plout. No a jeden z mých nejhezčích zážitků vůbec je, že jsem se dostal do pásma tiše, to znamená, že je to zhruba těch 5-10 stupňů od rovníku na sever, kde skutečně nefouká vítr. Za starých plaveb Kolumba třeba se tomu říkalo koňský šířky, protože když tam ta plachetnice uvázla třeba na půl měsíce, na měsíc, tak došla voda a první, co se házelo přes palubu, byly koně samozřejmě. A ty koně nafoukly, pak jako byly na ty hladině oceánu a ty plachetnice, když pak dostali trochu větru, tak se ploužily směrem k ty Americe. A já jsem v tom pásmu tiše samozřejmě z lodi bez motoru, loď se jmenovala Polka, tak se tam stalo 17 dnů. 17 dnů nefoukal žádný vítr, jen takový krásný mraky prostě se občas v dálce někde myhly a moře se vlnilo takovýma mrtvejma vlnama samozřejmě. Já jsem se tam pohupoval a tak ty první 2 dny jsem aktivně pořád vyhlížel mraky a vítr, ale tak ten 3. den už jsem si řekl, že vlastně vítr nemusí foukat nikdy, proč by měl foukat kvůli mě. A tak jsem si sedl, zapálil jsem si svíčku v kokpitu a ta svíčka hořela krásně a plamínek se ani nepohnul, takže opravdu nefoukal vítr. A napsal jsem tam 2 knížky vlastně. Napsal jsem tam knížku, která se jmenuje Jak nelze zabít město. Je to o městě, kde jsem vyrůstal, o Znojmu. A Legendu dobyvatelů. To je taková óda na dřevorubectví. A vůbec na nádenictví, protože já jsem z přesvědčení nádeník. Prostě jako, jo. Mně se zdá, že ten nádeník samozřejmě dře a má mozoly a bolí ho klouby třeba, ale má čistou hlavu, kdežto jeho mistr a vedoucí, bo majitel ty firmy, čistou hlavu nemá vůbec nikdy prostě. Možná na těch 2 dní někde vyskočí s milenkou do Karibiku a zpátky a stejně tu hlavu čistou nemá a bez telefonu by ani nemohl cestovat. Tohle jsou třeba Francouzi, kteří obepluli svět a mý kamarádi, kteří se zúčastnili vždycky křtu mých lodí. A zase křest lodě, to je takový memento, jo? Takový skoro bych řekl jako finále ohromného úsilí, který směřuje k jednomu bodu, aby ta loď byla hotová, aby jsme ji pokřtili. A teď koho si jako vybrat? No nejlepší by byla jaká třeba manželka prezidenta, nebo ministra, nebo ministranta, já nevím prostě, že jo. Tak já si vybírám děti z dětských domovů a nějakou důchodkyni a
A nebo nějakou mám kamarádku, která měla úraz a je na vozíku. No, prostě si vybírám takový lidi, že se děsím, že bych si vybral nějakou správnou kmotrovou, jak se to běžně dělá, že bych z toho mohl něco mít. Jo? A když člověk z něčeho něco má, tak by to mělo vynikat jenom z jeho vlastního úsilí. Neměl by to dostat, neměl by to ukrást. Takže to je můj úhel pohledu. A plavba po moři 17 dnů bez větru, když za 17 dnů začal foukat výtah, já jsem byl docela naštvaný a dělal jsem, že to nevidím. Pořád jsem horečně psal, říkal jsem si, no tak fouká vítr, už budu muset teda plout, že jo, a budete se muset vrátit. No tak, takhle to nějak. Do reálného světa. No vy jste říkal, že byste nerad těžil z něčeho, co jste se nevydobil sám, ale ty lodě si stavíte sám své pomocí. No tak sám. Některý jsem stavil opravdu sám, jenom sám, jo, ale... Ono je to spíš tak, že já si vymyslím vždycky nějakou plavbu a pak prostě vezmu partu lidí, kteří by chtěli se mnou plout. A mám to tak, že vlastně den práce je den plavby zadarmo. Takhle bych to nějak viděl. Většinou si to lidi nevyberou ani. Jako, jo? Přijdou mi pomoct 3-4 soboty, neděle a pak si vlastně uvědomí, že doma je to úplně nejlepší. Jo? To přijdete z práce třeba, teď jdete k lednici a vyndáte to pivo a uděláte takhle prostě tam ta korunka z toho piva zmizí, dáte si pivo, máte televizi, můžete se kdykoliv najíst, třeba v noci můžete vstát ve 3, nadspat se, to na tom moři není vůbec možný. Moře představuje hlavně zdánlivý nepohodlí. Když říkám zdánlivý, tak pokud si na to zvyknete, tak já spíš se obávám, když jedu na pevninu, než když jedu na moře. Když jedu na moře, mám úplně klidnou hlavu, už tam se nemůže vůbec nic stát. Nikdy žádný český mořeplavec nezahynul, takže je to vlastně dokonce i šachisti mají těžký úrazy, protože jeden druhýho praští třeba figurkou. Takže mořeplavci jsou úplně nesmrtelní v Čechách. Jestli se jim něco stalo, pak to bylo mimo loď, v přístavu, anebo při stavbách lodi. Protože z celého toho celku, řekněme, že zajdete do lesa, nakácíte stromy, z toho postavíte loď a někam plujete, tak nejnebezpečnější část je, když tu loď stavíte. Tam dochází k těžkým úrazům, poškození zdraví i smrti třeba. Někteří lidi staví loď tak dlouho, že se přitom stihnou upít k smrti. Takže stavba lodě je nejnebezpečnější. A to plutí, to už je taková trošku legrace. No, ale určitě existují i nebezpečné situace, když zmíním buď přírodní, nějaké bouře, anebo piráti novodobí. No, tak existují. No, třeba no, jednoho mýho kamaráda v Somálsku, třeba blízko pobřeží Somálska, zabili piráti. Já totiž o moři píšu velice často už jenom v polštině, jako, jo, protože trošku mám těm Polákům blízko, Polsko je můj mateřský přístav. Na vonplu podél pobřeží Somálska, že ho navštívili piráti, zastřelili ho, loď dovlekli na břeh, vykradli. A to už měl za sebou samotnou plavbu kolem světa. Už mu zbýval týden, aby doplul do Džibuty, kde už vlastně by byl v tom Rudém moři a už by byl jakoby schovaný. No a jeho manželka dostala od těch pirátů dopis, kde byl list deníku vytržený a v tom dopise stálo, že když jim pošle $5,000, tak oni i pošlou jeho osobní věci. To jsou smutné, to jsou smutné věci, ale pirát je v podstatě normální gauner a zloděj, který krade na vodě. Gauneru a zlodějů na pevnině je mnohem víc než na moři. Protože to moře přece jenom skýtá nějaký problém. Nejideálnější je zajít na hřbitov a ukrast nějaký babičce peněženku, že jo? Takže to je... Takže je to spíš nešťastná náhoda, když se člověk dostane do takové situace. Já myslím, jako součástí světa, kde se jako stává častěji, že někoho přepadnou, ale podívejte, třeba žraloci, že jo, tady vzniká ohromný odvětví průmyslový, televizní, filmový, kde se popisují, jak ti žraloci jsou nebezpeční, víte, vosy zabijou asi tak 100 000krát víc lidí na světě než žraloci, já jsem neviděl seriál o nebezpečných vosách, že se k ním ten hrdina přiblíží a šťouchá je prstem do nosu. Takže trošičku záleží na tom, proč to vzniká. Jestli něco vzniká proto, aby se to prodalo,
No, tak to většinou musí být ulehaný a blbý, že jo? Protože jinak by to nikdo nekoupil, by to nebylo ulehaný a blbý. Říkám většinou, neříkám všechno. No a já jsem v jedné mojí knížce nakreslil auto, který má zuby, jako žraločí zuby. A žraloka jsem nakreslil s dudlíkem, protože já se roky koupu a samozřejmě i v místech, kde žraloci jsou, vidím ty ploutve, ale jak vidíte, tak do dneška skoro mých do 70 let mě nikdo vlastně neohrozil na tom moři. A žralok už vůbec ne. Já si dokonce myslím, když někoho kousne žralok, že je to docela dobrá reklama, pak se to dozví celý svět. A když vás zabijou vosy nebo srešňové, se to nedozví vůbec nikdo. No, vy se sice na jednu stranu snažíte uniknout od té pevniny, jak tady slyšíme, od té civilizace, ale na druhou stranu máte některé aktivity spojené trošičku s tou naší i zemí. Mám na mysli teď vaši dobročinnou činnost. No, tak dobročinnou činnost. Podívejte, my všichni na světě něco někomu dlužíme. Já jsem tak blbý, že si to uvědomuji. No a tak se mi zdá, když můžu vzít na loď třeba děti z dětského domova nebo pro ně nějakou loď postavit. Takže to není žádná dobročinnost, že jenom splácím takový přirozený dluh, který má každý z nás, akorát je nevýhodný ho vnímat. A já mám tu smůlu, že ho vnímám, takže nemyslím, že bych dělal jakoukoliv dobročinnou činnost. Naopak, když za mnou přijedou děti třeba z polského dětského domova, tak je legrace, ať se tam zpívá, hraje divadlo, jo, to je... Já bych vlastně za to měl ještě platit, jako jo, že vůbec něco takového je možný. Já mám výborný kamarády v Píseckém dětském domově. Absolvoval jsem s nima celou řadu plave po Baltu a na mrtvých ramenech řek a to je prostě úžasný. A jak říkám, já jsem jim spíš vděčný, že je to vůbec možný. A dobročinnost, no ne, nevím, co to je, když někdo vydělá 500 000 a dobročinně dá někomu já nevím, třeba 20 tisíc, to přece není dobročinnost, to je legrace, to je podvod. To se dělá jenom proto, aby si člověk zachoval nějaký pocit, že taky dělá něco pro jiný. Prostě nejsmutnější vůbec je, když to, co vyprodukujete na světě, užíváte sami pro sebe. Že jo? To je skoro katastrofa. To není to katastrofa, je to směšný. Vlastně, no. Taky proto existuje spousta boháčů, kteří jsou nuzáci a spousta nuzáků, co jsou boháči. Já myslím, že ten druhý případ asi se dotýká mě. Když bychom se bavili ještě o tom, co moře dá člověku, vyberete třeba na plavby lidi, kteří jsou v odvykacích programech na různých závislostech, ať už na alkoholu nebo na drogách. Jak si myslíte, že ten pobyt na tom moři, ta plavba je ovlivní? No, tak takhle bych to asi řekl, že já samozřejmě poslední roky už ty aktivní plavby s lidma, kteří si připálili křídla, jak já říkám, nedělám v takový míře. Ale nicméně, když někdo z mých přátel nebo někdo osloví, tak se snažím jim nějak pomoct. Já nemyslím, že by jim pomohlo moře, ale moře je jednoznačně prostě určujícím faktorem. Jestliže jste na moři, pak musí být loď dobrá, musí být posádka dobrá, nemůže tam být žádný šlendrián, nemůžete něco udělat špatně, protože vám to moře spočítá a za bouře se 100% utopíte, když tam máte nějakou velkou chybu, kterou jste samozřejmě zavinili vlastní nedbalosti. A já nevím, já řeknu takový příklad, třeba za mnou přijelo 5 lidí, kteří měli problémy s narkotikama, narkomanů, a já mám takovou fintu, když je hezký počasí, tak já nechci vyplout, protože za hezkého počasí pluje každý blbec, prostě to není problém. Ale vytipuju si, když se blíží tlakování, že já fouká 6-7 bofortu, ten bosman přistav, že když seš blázen, to jsou amatéři, proč s nima vyplouváš? Říkám, to nejsou amatéři, to jsou lidi, kteří mají pocit, že jsou borci, že jsou hrdinové, oni si šlehnou, leží někde v kanále prostě a ukradnou peníze a koupí si další dávku. Oni mají pocit, že jsou hrdinové. A teď prostě v noci vyplujeme na moře a já postavím 2 úplný gaunery prostě ke kormidlu a řeknu, hele, vidíš tamhle tu hvězdu? Na kompas ti to nepůjde kormidlovat, ale kdyby splul na tu hvězdu, ale takhle doprava kormidlem, vidíš? Vítr je stabilní, je dobrý. Kdyby nějaká loď plula, tak mě prosím tě zbuď, ale já jsem strašně unavený a já musím si jít lehnout. Teď se jdu dolů do podpaluby a teď slyším, jak si šeptají. No to je blázen. V mojí rodině mi nikdo nesvěří ani klíče,
tady je prostě 8 lidí, on mi dá loď za 3 miliony do ruky a řekne pluj a kdyby se něco blížilo, tak mě zbuď. Takže tam se vlastně stane to, že ty lidi si trošičku začnou víc věřit. To je takovej můj první úkol, aby pochopili, že svět je krásný, složitý, úžasný a záleží to na nich. No a potom si jako myslím, že to moře utváří trošku ten lidský charakter, ale hlavně, já tam mám i velkou knihovnu na lodi, a hlavně jako ten člověk by se mohl zamyslet nad tím, jestli by nebylo dobré něco změnit. Jestli třeba je východisko do života to, že umře někde v kanále za měsíc, jestli ten život by nestál trochu za to, to se na tom moři často stává. Tak to je krásné zakončení. Já vám moc děkuji za vaše úžasné poutavé povídání a přeju vám k těm vašim přes 200 tisíc námořních mil ještě další tisíce šťastných nejenom plaveb, ale i návratů a jak se říká i námořníkům stopu vody pod kýlem, jestli jsem to správně zjistila. Řekla jste to naprosto správně. Poláci říkali, že stačí i panák vody maličké, jako jo, takže i sklenička vody pod kýlem je pořád ještě bezpečná. Takže děkuju a nazadanou. A s diváky se také loučím. Mějte se krásně a příště s námi u Travel žurnálu.